tohle je nejvíc random, jo? Tohle je úplně nejvíc random rozhodnutí natočit video tady na YouTube, ale já jsem tady točila prostě nějaký podcasty, jo? Takže tohle bereme jako comeback a dělám to pro sebe, jo? Já to nedělám pro nikoho jiného, já to dělám pro sebe, aby jsem se na to mohla koukat zpětně a let's go. Já vám tady dneska prostě povím, jak probíhal můj první měsíc v Austrálii, protože to jako nebylo to lehký, ale nebylo to taky těžký, protože všechno je tady v hlavě a všechno, co si přejete, se může stát realitou, jo? Já jsem toho důkazem a prostě mně se vždycky všechno splní, ačkoliv tam máte tam fuck upy a není to jednoduchý, tak na konci dne se vždycky zeptám sama sebe a uvědomím si, že chci pro sebe to nejlepší, stejně jako chci to nejlepší pro lidi, který mám ráda, takže dělat ty těžké rozhodnutí a volit si ty těžší cesty je vždycky ta lepší varianta. A to mě dovedlo sem, takže tím mlátím to okna. Jsem teďka ve svém novém apartmánu, jo. Mám tady výhled na oceán. Tady koukám teďka na národní park, kde jsou koaly. Jo, koaly, slyšíte správně. A jakože fakt jsem šťastná. Fakt jsem asi jako nejšťastnější, co jsem byla v mém životě. Co jsem byla kdy v mém životě. A to není tak, že bych se tím chtěla chlubit, ale chtěla bych prostě říct, že každý jedno rozhodnutí, který ve svém životě uděláte, má fakt tak velkou váhu, jako si třeba ani nechcete jakoby připustit. Jo, ať už to je prostě v kolik vstáváte, s kým se bavíte, jak zdravíte svoje víkendy, jo, prostě co pijete za mlíko, já nevím, prostě jo, jakože prostě jsou to strašně malé věci, které pak tvoří ten váš život a vy si přitahujete přesně to, co si volíte, protože když budete těma jednoduššíma cestama, tak jako aspoň pro mě to vždycky skončilo, jako byla jsem nešťastná po každý, co jsem prostě zvolila shortcut. Byla jsem líná, nevěřila jsem si, vymlouvala jsem se, tak to je pryč. To je teďka fakt jakože s čistým srdcem je to pryč a v životě jsem asi neměla tolik motivace a tolik jako sebedůvěry a asi mi tady i jako, nemůžu říct, narostlo sebevědomí, takhle určitě ne, ale začala jsem si zase věřit, protože vy, jakmile se ocitnete v nějaký jako nekomfortní situaci a jste tam sami, a není to jako, že bych zavolala někomu z rodiny, jako jo, pojďte mi pomoct, nebo prostě to, co si tady nezařídím, to nemám, jo. A ono to zní sice jako asi v pohodě, ale zkuste to někdy, zkuste prostě zapojit mozek, nebo jakože já jsem člověk, který strašně rád používá svůj mozek, ve smyslu toho, že třeba nepoužívám navigaci, jo, prostě snažím se spoléhat na svůj mozek, abych dojela z bodu A do bodu B, jenom podle mojí paměti, když už jsem tam samozřejmě byla, jo, když tady teďka pojedu do Byron Bay, což je město vedle nás a v životě jsem tam nebyla, tak asi zcela pravděpodobně se na tu navigaci aspoň doma podívám a pak už jako budu následovat ty cedule. Čtěte knížky, učte se jazyky a pro mě jako velká věc, kterou jsem si tady za ten měsíc uvědomila, je to, že jsem si dovolila dělat chyby a jako nebejt dokonalá, protože prostě nejsem a protože prostě nikdo není. A já jako ničeho v životě nelituju. Vůbec. Prostě všechno vás vede tam, kam prostě to má výst, jo? Jakože všechno se děje z nějakého důvodu, ale jediné, co bych jakoby řekla svému mladšímu já, je prostě dovol si jako prostě dělat chyby. Jakože ten, kdo tě soudí, tak prostě soudí sám sebe a nedovolí sám sobě žít autenticky. A já teďka, co jsem tady ten měsíc, tak jako těch chyb jsem udělala spoustu, jo? Prostě jako jsou to pro mě absolutně nové věci. Já tady každý jeden den něco zařizuju. Každý jeden den, jo? A kdybych jako měla každý den chodit domů a brečet. A já tady ani nemám, že chodit domů, jo?
Já jsem tady prostě jako pronajímám si pokoj, jo, takže to ani není, že bych měla nějaký jako doma, kam se můžu jít jako schovat a vybrečet někomu na rameno, to nemám prostě, ale už to, že jako si prostě dovolím být autentická a zkoušet prostě nové věci a když s tím nejsem spokojená, tak to nemusím jako přijmout, jo, jakože teďka třeba ve smyslu hledání práce, což je tady jako velká věc, najít si práci tady v Austrálii a na Gold Coastu, kde já teda bydlím, jo, Gold Coast, Zlaté pobřeží, můžete znát, a nebo jakože hodně lidí to zná třeba jakože z reality shows, jakože Zlaté pobřeží, já nevím, já říkám Gold Coast. A tak prostě jako tady to není úplně jednoduchý, tady to je jako tím, jak je tady hrozně moc turistů a surfařů a já nevím, prostě jakože je to spíš taková jako dovolená vibes tady, tak tady se úplně nenajdete jakoby moc jednoduše práci jinde než v hospitality, jakože v gastronomii. A já jsem úplně nesnášela gastronomii, já jsem nesnášela pracovat v gastronomii, ale tady give it to me, jakože já jsem si uvědomila, že je práce jako práce, jo? A na konci dne, když máte peníze, tak jste vyhráli, jo? Nebo jakoby vyhráli, prostě jakože není tady žádná práce, kterou vy byste měli opovrhovat. A já jsem si i řekla sama sobě, že právě budu přijímat ty práce, které jsou jakože v mých očích podřadný, protože v Česku bych to dělat nešla, jo, jakože myslím si o sobě, že jsem šikovná, že mám zkušenosti, pracuji prostě od 14 let, jsem chodila po brigádách, v Americe jsem byla zaměstnaná 2 roky a udělala jsem si výcvik na instruktorku jógy, jsem mentální koučka, prostě jo, jakože umím jazyky, pracovala jsem v HR agentuře jako personalistka, takže já o sobě vím, že šikovná jsem a že si dobrou práci zasloužím, ale tady jsem si přesně řekla, že začneme jakože úplně jako humble, jo, úplně od začátku a vlastně jako jakoukoliv práci teďka vezmu a budu mít peníze na ten nájem a na cestování tady, tak jsem spokojená. Jakože já už se tady nebudu v mojí hlavě vytvářet prostě scénáře, jak jsem k ničemu a jak prostě je to na prd, protože to není to na prd, je to prostě úžasný. Je to skvělý a co se mi teda v Austrálii jako strašně líbí, je to jako velká věc, je ten jejich work-life balance a tady prostě strašně moc podniků a kaváren hlavně zavírá ve 2 odpoledne. Jo? Ve 2 odpoledne. Takže vy, když pracujete v gastru, jako ne asi úplně v baru a tak, ale prostě když pracujete třeba právě v té kavárně, tak ve 2 se zavře a vy jdete domů. Jdete si prostě užívat den, takže I love it. Já nevím, co k tomu říct, prostě tady vás nikdo nebude nutit jako být v práci když jsem pracovala v kavárně v Praze, jo, v jedné velice známé kavárně, v Praze, tak jsem tam bývala i do 9 do večera a to tady nehrozí, nebo jakože asi jako jo, v podnicích, co nejsou kavárny, ale třeba ta práce v té kavárně tady super, takže když si najdu jakože třeba práci v kavárně tady, zrovna v té lokalitě, kde já bydlím, což je další věc, jako moje bydlení tady, ta lokalita. Všichni mi říkali, jo, že tady si prostě bydlení nenajdeš, že prostě je to tady strašně drahý, prostě nikdo tady nic se nepronajímá, že prostě musíme jakoby zůstat v surfařském ráji, což je to centrum toho Gold Coastu, kde se jako děje všechno, jsou tam, já nevím, prostě kasína, bary, prostě jo, jakože není prostě jakoby vůbec můj vibe a tam jsem jakoby zůstat nechtěla, ačkoliv jsem tam 3 týdny bydlela na hostelu, jo, na hostelu a to, ne jakože nechci se stěžovat, bylo to v pohodě, ale stačilo a já jsem spíš jakože taková jako pláž, kolo, procházky, západy sluníčka, kavárničky, já nevím, farmářský trhy tady jsou o víkendech, jo, prostě takovýhle věci, to je úplně pro mě, není to
kasína a růh a tak. Takže tady to jsem prostě vyhrála, ale proč jsem to vyhrála? Protože jsem si věřila, že něco najdu. Byla jsem trpělivá, to se tady taky strašně moc učím, protože když jako trpělivý nejste, tak berete to, co přijde. A já jsem před tady tím, než jsem vzala tady ten jakoby byt, tak jsem odmítla prostě strašně moc jakoby bytů a pokojů, kam jsem pak jakoby se nešla ani podívat na nějakých domech, tady jsem se byla i podívat, jo, jakože party byty, baráky a when I tell you, že to bylo disgusting, tak to bylo disgusting prostě, jakože to bylo úplně zakouřený, smrdlavý a prostě ty koberce tam neviděli vysavač, vám říkám, jo, takže já jsem si radši počkala na tom hostelu, což jakoby není to ideální, jo, jakože sdílíte pokoj, já jsem byla s 5 holkama, 3 týdny, takže jakoby 3 týdny nemáte prostě vlastní soukromí, koupelnu, vlastní, je to takový jako rušný, jo, takže tak, jasně, že jsem měla chuť zdrhnout na hotel už druhou noc, co jsem tam byla, ale přesně, já jsem se kousla a byla jsem jako, že teďka to prostě 3 týdny vydržíš, budeš mezi tím pracovat na tom, aby ses našla práci, našlo to prostě své vysněné bydlení a tou trpělivostí se pomalinku dopracuješ tam, kde budeš chtít být. Jo? Takže to k bydlení, hledání práce je prostě I would say it sucks, ale jako ne, prostě je to jenom o snaze a odmítnutí znamená prostě přesměrování na tu správnou cestu, jo? Takže třeba tady to funguje tak, že rozdáváte životopisy, je to prostě lepší, než to posílat online, většinu času to aspoň všichni říkají. Uvidíme. Já jsem prostě roznášela takhle životopisy, jo, prostě někam přijdete, jste být prostě extrémně milí a podáte jim životopis a řeknete, že se vám prostě líbí to místo a že byste tam chtěli pracovat, jestli tam je manažer, jestli můžete mluvit s manažerem a tak podobně, jo, takže to je docela takový jako nekomfortní docela a na nějakých místech mi i třeba řekli, že aktuálně nenabírají, ale na dalších 30 místech si prostě to CVčko vzali, ten životopis, usmáli se, popřáli mi hezký den a řekli mi, že se ozvou. Jo, takže to je prostě v pohodě, ale to odmítnutí tam vždycky jakoby bude a to pak samozřejmě platí i v normálním životě. Jo, ne všechno prostě jde tak, jak si přejeme a ne všechno nám jakoby vyjde, ale pokud co to právě nevyjde, tak se na to zkuste koukat trošičku jinak. Obdejte tu stránku a představte si, že to je prostě někdy by prostě vás to přesměruje na tu správnou cestu. A je tomu potřeba trošičku hodně té trpělivosti se z toho jakoby nezbláznit. Ale zatím dobrý. A já věřím, že si tu vysněnou práci prostě najdu, mezi tím vezmu nějakou prostě, abych měla peníze, jakože it's not that deep, prostě jo, jakože přesně já vím, že jednoho dne se budu mít prostě krásně, vím, že mám ty ambice na to, vím, že dělám všechno pro to, abych měla to, co chci jednou mít a nejsou to jako malé věci a nemyslím jako materiální věci, bavíme se o finanční a časové svobodě, kterou jsem prostě svým způsobem jakoby zažila v Americe, když jsem tam 2 roky žila a bydlela jsem s hostitelskou rodinou, který byly prostě jakože miluji, jo, ale prostě ukázali mi, co to je finanční a časová svoboda. To není tak, že si to tady jako vyčtu z Pinterestu, anebo si myslím, Bůh ví co, jakože já jsem si v Americe uvědomila, jak strašně těžký je pro to makat a jako každý den prostě, jo. Takže už nebudeme spát na vavřínech, tady už jako vy vůbec ne. Za 2 měsíce mi je 24. Mi je 24, jo, za 2 měsíce. Takže teďka jsem si nastavila nějaký cíle, udělala jsem si takový jako, ne úplně jako vision board, ale prostě mám teďka stanovený cíle na 2 měsíce, který teďka každý den plním, jsem za to vděčná, jsem na sebe pyšná, nebojte se říct sami sobě, že jste na sebe pyšný, jo, protože prostě všichni děláme to nejlepší, co můžeme. A ať už jsou tady ty období, kde prostě jsou tady ty fuck upy a není to úplně jakoby růžový, tak vždycky přijde
ta naděje a takový to, že se fakt jako kousnete a prostě jdete dál a každý den si nějak jdeme dál, jo, i když prostě to je jakoby na nic a mám taky dny a měla jsem dny i tady, kdy to prostě nebylo jednoduchý a chtěla jsem tady za rohem máme letiště, jo, tak tam jsem přesně chtěla dojet a letět domů, jo, to jsem chtěla udělat, ale pak jsem si přesně uvědomila, jakože co budeš dělat doma, jakože bych zklamala sama sebe. Mě úplně vlastně jako jedno, co by se o tom myslel, kdo by se o tom co myslel, vlastně všichni by asi byli třeba i rádi, že jsem doma, já nevím, ale já bych byla strašně nešťastná, já bych byla strašně nešťastná, že jsem to nezvládla a že to je prostě fail, i když jakoby nebyl by to absolutně fail, jo, je to v pohodě, když prostě něco jakoby v uvozovkách nezvládnete, není se za co stydět, jo, protože stud neexistuje, to je opět jenom v naší hlavě, jako stydět se, prostě není se nikdy za co stydět, je to v pohodě, prostě si jenom vyberete jako jinou cestu, ale já osobně vím, že pro mě by to prostě bylo strašné zklamání sama za sebe. Takže teď můj první měsíc v Austrálii, jako asi bych to podtrhla tak, že prostě jsem tady ožila a že jsem tady strašně jako aktivní a akční do věcí. Já mám prostě chuť něco dělat a každý den něco dělám a každý den se snažím. A jsou to jako malý kroky, ale jako když se zamyslím na to, kde budu za rok, tak se tady bavíme jako o horizontálním skoku prostě v mém životě. A jsou to prostě ty malý kroky, které teďka budu dělat každý den. Dělám každý den a mám samou sebe na prvním místě, nepřijímám prostě to, co jako mi není komfortní a vybírejte si, jo? To neznamená, že prostě jsem třeba teďka tady sama v cizí zemi, že prostě já nevím, jakože třeba, že bych tady musela teďka běhat po nějakých rande a prostě vybírat si jako si chápete mě, ne? Vztahy, kamarádi, to, co děláte, to, co jíme, to, co sledujeme, prostě záleží na tom, jo? Záleží na tom. A já se strašně těším, jakože co mi to tady ukáže, co mi to tady prostě dá. A dneska zrovna se jdu vidět s kamarádkou a budeme plánovat naši vánoční dovolenou, protože mám tady měsíc volno přes školu. Studuju tady školu, jinak mimochodem, ale hodně jsem o tom mluvila na mém Instagramu, takže to spíš jakoby tam, ale prostě mám vánoční prázdniny během prosince a tady je hlavně léto, jo, tady teďka začíná léto, takže bude to fun a plánuji si koupit vlastní surf a začít konečně chodit surfovat, protože jsem byla na kempu v Kalifornii 3 roky zpátky, 2 roky zpátky, 3 roky zpátky, 2 roky, oh my god, 2 roky zpátky. A zaplatila jsem za ten kemp nekřesťanský peníze. Asi jakoby 100 000, myslím, že to bylo korun za 2 týdny. Jakože přesně, ale naučila jsem se tam surfovat, jo? Byla to investice do mě a to je to nejdůležitější, prostě investujte do sebe. I když toho taky vždycky jakoby nechce se mi ty peníze utrácet, ale pak přesně jsem tady o 2 roky později, bydlím u oceánu, koupím si tady surf z Facebook Marketu za 1000, 2, 3, 5, nevím, jo, prostě vydělám se tady na nějakou tou prací a bude to dobrý a budu moc chodit surfovat a nebudu platit za drahé lekce, protože víte, kolik tady chtějí za lekce? Já nevím, hodně podle mě. Takže se mi vyplatí letět někam na Vánoce. Ideálně bych chtěla asi jako na Bali, protože teď jsem tam 2 měsíce byla před Austrálií s celou rodinou a we had the best time, it was, jakože fakt to bylo super a fakt to mám jako v srdíčku a nevím, jakože hrozně na to Bali chci jet zpátky, ale chtěla jsem vrátit třeba pak s tou rodinou, ale tak uvidíme, jak to bude, ale jakoby Vánoce jsou za rohem, Bali je kousek, je to levný, dá se tam surfovat a já prostě potřebuji trénovat teďka. Jo, potřebuji trénovat, já se potřebuji rozbít hubu, protože jako vám říkám, že prostě aspoň pro mě, já v té vodě umírám. Já v té vodě prostě bojuju o život. Jo, já tam prostě bojuju o život mezi těma prostě
musíte prostě furt pádlovat, pak plavat, jo, pak chytat vlny a tady to všechno, jo, známe to. Takže pro mě to je velice náročná aktivita, kterou potřebuji zase aplikovat do svého života a bude to prostě, hej. Takže uvidíme, kam poletím na Vánoce a já vám děkuju, že jste se mě tady poslechli, nevím, kdo mě tady poslouchal, třeba to byla jenom ty mami, jo, třeba to byla jenom ty mami s babičkou a pár mých kamarádek, ale tady na YouTube mám nějakých, já nevím, asi 100 odběratel, 90, něco takového, takže třeba vás to zajímá a jestli to nikoho nezajímalo, tak to bude zajímat aspoň mě, protože si to přesně za ten rok pustím a budu jakože you go girl, jo, prostě jsem se úplně vykašlala na všechno overthinkování a tak. Takže mějte krásný den. Já jdu plánovat Vánoce, jdu si vzít své kolo, který jsem se koupila z Facebook Marketu za 1400 korun. Jo, vypadá jak za 5000. Jsem to slejnula, ale zase musela jsem si dělat research, jo, trpělivost, prostě počkala jsem se na to kolo, až jakoby najdu to moje zprávy. Sešla jsem se s týpkem na parkovišti, jo, bylo to trošičku creepy, ale byl v pohodě, takže mám kolo a nemám teda helmu, to ještě musím pořídit, nemám takový ten košík, do kterého si dáte kabelku, protože tady teďka jezdím takhle s kabelkou a s těžkýma nákupama, ale it's okay. Jo, všechno chce čas, teď je to teprve můj první měsíc tady, takže vám tady pak třeba natočím můj 2měsíční update mého života v Austrálii. We will see. Takže bye!